určitě jídlo, sport, zábava a samozřejmě lidi kolem sebe. Jídlo to je jako top, sport je skvělý, sportoviště, vybavení, pecka, přijel bych, určitě já přijedu. Nejvíc se mi líbily programy a jídlo, snídaně, večeře, to je super. A jo, přijel bych znova, baví mě to, je to fajn. To frisbee je super, je super lidi, pak se mi tady líbí fotbal a kuchyně je to nejlepší. Jakým způsobem jsme se vzájemně dokázali inspirovat, zejména v té duchovní sféře, duchovní programy a tak, to bylo naprosto fantastický.